Zdravím všechny diváky XTV u pořadu Na zdraví. A trošku paradoxně zde máme dneska soudního lékaře a soudního znalce, pana primáře Jiřího Hladíka. Dobrý den, vítejte, dobrý pane den, primáři. Den. Soudní znalec, soudní lékař. Řekněte mi, co je náplní vaší práce? Je to spektrum, tedy, které tím, jak jste řekla, soudní lékař, to znamená, jedná se vlastně o pitvy. Jedná se o pitvy. O pitvy, to znamená... Jako soudní lékař, nebo lékař na pracovišti soudního lékařství, se jedná o takzvané zdravotní pitvy. Mm-hmm. Ale k tomu, jako znalec z oboru soudního lékařství, nebo z odvětví soudního lékařství, z oboru zdravotnictví, pak jsou to takzvané soudní pitvy. Jak je v tom rozdíl zdravotní pitva, soudní pitva? Zdravotní pitvy jsou pitvy, které slouží jenom vlastně pro zjištění příčiny smrti. A to spektrum těch pitev je nejčastěji náhlá nebo neočekávaná úmrtí. Náhlá úmrtí jsou ta úmrtí, kde dochází vlastně k náhlému. Náhlé smrti. Definuje se to jako se zdánlivě plného zdraví. To znamená mimo nemocnici? Tak, na zastávce, v městské hromadné dopravě, doma. Tam je důležité vlastně ta pitva z toho důvodu, aby se vyloučila takzvaná násilná smrt, například otrava nebo mechanické násilí, protože existuje takže různé možnosti, které makroskopicky ani mikroskopicky nejsou prokazatelné. Jsou to například ty otravy, takže tam je pak k tomu potřeba vlastně ta část toho pracoviště je toxikologická, provádět ta toxikologická vyšetření. A to znamená, že když tady někdo zemře v nemocnici, jestli tomu správně rozumím, tak tam nemusí probíhat pitva? To jsou, zase, tam je, on je to trošku složitější, nebo není to složitější. Když někdo umře v nemocnici z chorobných příčin, tak je pitván na patologickém pracovišti, na oddělení nebo ústavu patologie. To znamená, každý člověk je pitván? Co se týče na pracovištích soudního lékařství, prakticky každý. Co se týče na té patologii, tam to není jaksi pravidlem z toho důvodu, protože ti zemřeli z nemocničního zařízení ví se, čím trpěli, jakou chorobou, co vedlo k té příčině smrti. U těch úmrtí náhlých nebo neočekaných tam to není, že tam se třeba mnohdy neví ani ta anamnéza, co předcházelo, jestli se někde ten zemřelý s něčím předtím léčil, jestli nějakou chorobou trpěl a podobně. Takže tam na té patologii jsou ta úmrtí, kde víceméně tedy jsou známé ty příčiny smrti. Ale výjimka je, že i my pitváme zemřelé v zdravotnickém zařízení. Je to zejména, jsou to anesteziologicky resuscitační pracoviště, jsou dopravní nehody, jsou páry z výše, různá poraní, popálení. To je něco jiného, ale ta pracoviště, zejména jsou to ty ARO pracoviště, jsou to chirurgická pracoviště, ať je to traumatologie v rámci chirurgie nebo ortopedie, že smrt nastala v souvislosti s poraněním. Takže pokud je v souvislosti s poraněním, tak i tam to jde vlastně k té zdravotní pitvě na to soudně lékařské pracoviště. Nastupuje soudní lékař tady v ten moment. A dokonce, jak jsou ta úmrtí v nějakých těch z pracovištích následné péče a obdobách tedy, tak třeba uplynul doba od úrazu řádech i měsíců, ale je tam podezření, že vlastně ta smrt je v příčinné souvislosti s tím zraním, které bylo někdy, tak i tehdy se provádí ta pitva nikoliv na patologii, ale na soudní lékařském pracovišti. Řekněte mi, může člověk dopředu v nějaké závěti nebo v něčem odmítnout pitvu vlastního těla? Nebo můžou odmítnout třeba příbuzní pitvu? Příbuzní vůbec nemohou. A vlastně i když kdyby se jednalo o nějakou závěť a bylo tam nebo notářsky ověřený nějaký žádost, tak není to, samozřejmě záleží, co bylo příčinou smrti. To je priorita. Na druhou stranu je zákon o zdravotnických službách, kde tedy, co se týče zdravotních pitev, já
nemohu se vůbec ani držet žádosti pozůstalí. Ani to, pokud ta příčina smrti není jasná, tak musí kapitola musí být provedena. Takže i na tu žádost, nebo na to, že jo, když tam si jde poslední vůli. Takže to nelze akceptovat. Jasně. Vy působíte jako primář Ústavu soudního lékařství ve Vinohradské nemocnici. Ano. Pane primáři, kolik bitev provedete zhruba za rok? Těch vašich soudních? Ne, tady musíme rozdělit pitvy, které jsou ty zdravotní. Které jsou, to jsou z těch, dejme tomu třeba ty, které... Aby to se ještě k tomu neřekl, protože máme vlastně ty pitvy zdravotní a soudní. Ano. Soudní pitvy jsou takové pitvy, které nařizují orgány činné v trestním řízení. Převážně 99 nebo téměř prakticky 100% je to policie. Vždycky musí nařídit policie. Jenom. Soudní pitvu nařídí. Mohlo by to státní zastupitelství, mohl by soud, ale prakticky se to nikdy neděje, to prakticky vždycky... A liší se nějak ta pitva zdravotní od té soudní? Ne. Pitva musí být... U nás se provádí takzvané obligatorní pitvy. To není jako třeba v některých zemích, zejména je to v Americe, že tam se může pitvat jenom určité části orgánů, že pozůstalí tam do toho můžou mluvit, pokud to není zase... Tato soudní pitva nebo v Anglii, kde to nařídí vlastně ten koroner, což je ale něco úplně jiného koroner, protože tam je to funkce. No ten koroner rozhoduje pouze o tom, že no, tady u nás je trošku to postavení koronera je jiný, ale takže tam, pokud se nejedná o tu násilnou smrt, nebo kde to ze ty orgány činné v trestním řízení, na to je v těch některých zemích, jak si na tom netrvají, a je to obdoba té zdravotní pitvy, tak se nedělají obligatorní pitvy, že ty pozůstalí říknou, ano, my s tím souhlasím, a nebudete pitvat hlavu. Nebude se otvírat dutina lební. U nás jsou obligatorní pitvy, takže tady u nás, když tedy se provádí pitva, tak celá. A ta pitva se skládá jednak ze zevní prohlídky, to je to, co vidíme vlastně. A zase se to liší. Jestli je to zemřelý, kde ta totožnost není známa. Protože v případě, že není známá totožnost, tak tam se nařizují soudní pitvy. Ano. A v tom případě si všímáme všech markant, které mohou k tomu, jak si nápomoci tedy k tomu objasnění. Samozřejmě dneska je, to je velký hit, je genetika, DNA. Jenomže na druhou stranu, když máte genetiku, musíte mít srovnávací materiály. Hezký u toho zemřelýho mít vzorek, ale musíte ho s něčím srovnat. Rozumím. Takže, ale oni jsou, protože každý má občanský průkaz, kde je fotka, takže tam... A někdo někoho pohřešuje, takže zase on vypíchne ty markanty, v čem odešel, jak byl vzorek. Takže tam pak, to je u těchto například neznámých identit, my popisujeme oděv, co měl na sobě, i velikost nohy, velikost bok. I třeba, když vás zavolí jako soudního znalce k mrtvému domu, do lesa, kamkoliv, tak vy tam jedete přímo na to konkrétní místo a všímáte pokud, si... Pokud se jedná tedy o to, že tam je, ať je tou policií, podezření, že by se jednalo o cizí zavinění. Ano. A nebo když tedy, ať je to koroner, lékař záchranné služby, toto podezření, tedy vysloví tak zpravidla, tedy zmenování. Abyste mohli místo. Posoudit tak. I vyloženě protože na tom místě, ano, vlastně ta úloha soudního lékaře nebo toho soudního znalce na místě za prvé, to je nejdůležitější pro tu policii, jestli to odpovídá tomu, že si to poškozený ten zemřelý způsobil sám, anebo je tam cizí zavinění. To je za prvé. Za druhý, taky je důležitý, jestli to místo nálezu odpovídá místu činu. To poznáte vy, nebo to zkoumá policie? No, takhle. Policie to dělá po své stránce stop, zajištění stopa. U nás zase je to z jiného hlediska, ale takže tohle to jede vlastně víceméně dvojkolejně, ale ty závěry se prolínají. A určení doby smrti, protože to je zase důležitý pro tu operativní činnost té policie, že kdy k tomu došlo, aby pohyb určitých třeba vytipovaných a podobně. No, jak určité dobu smrti? Na co všechno koukáte? Těžko. Nás to strašně zajímá, že? Těžko. Je prostě. Já si právě vždycky koukám na ty seriály Policie Modrava a tak a říkám si, příčina smrti, tam sedí ten soudní lékař, říkne, příčina smrti před 2 hodinami, já si říkám, tak jako, já vím, že jsou nějaké určitě posmrtné změny, ale...
Ano, to, nám to je dobře, že se díváte na český seriály, protože kriminálka Miami, kriminálka New York, Las Vegas, to jsou géniové, ty to tam určují přesně. Ty to vědí úplně přesně. No jasně, no. Ale tak to v životě nechodí, protože medicína je biologická věda. A to není matematika ani fyzika, tady neplatí v medicíně, v té biologii, že 2 a 2 jsou 4. To je, já teď trošku odbočím. Proč, to je ta samá otázka, proč když někdo spadne z 2. patra, ano, se zabije a někdo přežije pád ze 7. patra, proč někdo při dopravní nehodě, čelní náraz, se zabije ve 40 km rychlosti a někdo ve 90 km přežije. A tam není, že ta dneska biomechanika a podobně, no, to není exaktní, jako spočítat se dá všechno. Spočítat se dá všechno. Otázka, jak daleko je to validní a věrohodný. No, ale tohle je jedna vlastně z nejtěžších otázek stanovení doby smrti. Jsou takzvané časné posmrtné změny a pozdní posmrtné změny. Obecně se dá říci, čím kratší doba od smrti k tomu nálezu uplyne, tím se dá ta doba stanovit přesně. Mm-hmm. S postupujícím dobou, že to je ten rozptyl nebo to rozpětí, kdy k té smrti došlo, je podstatně pak širší. Ale ani tak, když to bude krátce, a teď hovoříme už ne v řádech několika dnů, ale i v řádech několika hodin po smrti, tak už to nejde stanovit ani na tu hodinu. Ani na tu hodinu. Protože samozřejmě jsou různé, a to se všechno, se to vlastně průměruje, není možný se dívat na jednu dnu, a ono je to ovlivněno tady tím. Ideální jako jedno z nejpřesnějších pro stanovení doby té smrti je chladnutí těla. No, ano. Jenomže tam samozřejmě jsou fyzikální zákony, jako je to sálání, teplo. Jo. To se nějak měří, nebo jenom? Měří. Ta teplota se měří. Musíme měřit teplotu toho zevního okolí, teplotu toho zemřelého. No, a teď ale musíme brát, jestli je to vlhké prostředí, suché prostředí, jestli je tam proudivý vzduch nebo stojatý vzduch. Počet vrstev oděvu, hmotnost, samozřejmě to je ten, kdo je vyhublý, tak podstatně rychleji chladne než ten obézní. Takže to je, dá se. Ale smrtné říkám, skvrny a takové. Ano, to všechno jo, ale teď ono to právě, kdyby to bylo tak jednoduché, je to krásný. Ale není. Protože co se týče toho chladnutí těla, tak je, že jo, my víme, jestli tam nebyla takzvaná hyperpirie. Teď on nemusíme vycházet z té teploty 37 stupňů, co když on měl teplotu předtím 39. Nebo umíral v takzvané agonii, že to tělo vlastně umírá postupně. A chladne, může chladnout už vlastně ještě v době, kdy životní funkce jsou zachovány. Ježiš, to je hrozný. To je tak, že to máme teplotu. pak jste mluvila sama těch posmrtných skvrna. Jo, výborný. Ale zase je to ovlivněno příčinou smrti. Pokud se jedná například o dušení, jakékoliv formy dušení, ať je to mechanické, ať je to tedy rdoušení, škrcení, věšení, a nebo topení, otravy, které vedou k útlumu dechového centra, tak to je obecně dochází k dušení. Dušení je typické, že má rozsáhlé posmrtné skvrny. No jo. Ale pak jsou zase stavy, které jsou spojeny s krvácením a pak nejsou vyznačeny. A nemusí to být ani krvácení zevně, to znamená ta takzvaná, říká se tomu, exsanguinace, vykrvácení, ale může být i krvácení do tělních dutin, prasknutí žaludečního dvanáctníkového vředu, může dojít k jícnu, prasknutí mícnových měsků, tam zpravidla dochází teda k chrlení krve, takže to by se poznalo zemně, ale nebo ti zemřelí mají takzvaný krvácení okultní, kde krvácí dlouhodobě při zhoubných nádorech třeba. Není to masivní, ale je to postupný onemocnění různých systémů tělních, kde dochází k té chudokrevnosti. Takže to taky nemůžeme, protože nevíme. Zjistit prakticky. Stuhlost, ještě další je stuhlost, mrtvolná stuhlost, krásná známka, protože se ví, kdy obecně kdy nastupuje. Jak rychle se vyvíjí,
On má takzvaný descendentní nebo sestupný postup. To znamená, že ten člověk, když stuhne, tak není potom stuhlej už na furt? On potom zase povolí? Tak povolí. Protože vím, že jsem zažila případ, kdy náš soused stuhnul nebo zemřel na WC v paneláku. A vlastně, když se otevřely dveře, když policie otevřela dveře, on byl úplně zkroucený. A oni říkali, my ho nebudeme moci dát do rakve, já si to pamatuju jako dítě. A tak jsem si říkala, pane bože, ten člověk takhle stuhne po smrti a když stuhne v téhle poloze, tak jak ho potom dají do té rakve. Takže on se zase rozvolní. Takhle, zaprvé, jde ta stuhlost rozvolnit. Tady rozvolnit, velkou silou lze překonat. Pak už ona se může ještě obnovit, ale už nikdy ne v tom rozsahu. Ale ta zpravidla, ta plně vyvinutá stuhlost je za těch 6-8 hodin. A přetrvává, mluvící biologie, jak je to všechno všidný, přetrvává při těch pokojových teplotách zhruba těch 48 hodin. A pak zase odeznívá. Takže to není na pořád. Čím je vyšší teplota okolního prostředí, to jsou ty paneláky, kde nebývá těch 21, 20, ale 25, tak nastupuje rychleji, ale o to dřív odezní. V těch podmínkách zevních, třeba na jaře, na podzim, kdy ty teploty jsou kolem 5, 6, 8 stupňů, nastupuje později, ale pak neodezní třeba po těch 48 hodinách, ale třeba 72 hodinách, nebo později 96.